Nazdar lidi, zdraví vás Ondra a toto je náš první díl z naší série. Na začátku se to nějak laguje, pokusil se udělat i ten, jak se to řekne, pokusil se udělat i kvalitnější, méně cekavější obraz a uspokojit vlastně, mě osobně to fakt štve taky. Ale co se dá dělat, já mám teďko akorát Fraps 359 a hlavně mám notebooka, takže to nepůjde, ale s nějakou pozdější moderní technikou to snad půjde. Takže si z toho uděláme prkínka. Já si dám na angličtinu, abyste na to viděli. Šup. OK. A uděláme si ten a tyčky. Ježiš. No a jdeme si na pěkný místečko. Jo, třeba tady hned prolezeme jeskyni. Jsem dole, zrovna jsem sklopnul době. Natěžíme kámen, protože vidím železo a vidím další železo, tak tohle bude hodně výživný železný důl. Tady si zdarec si udělal, jo, tyčky, ty si zdarec udělal kamenný krumpáč. A s ním vykopeme železo. Ale máme 3 železa, což je přesně na krumpáč. Nabec potřebuješ 8 kamene. To jsem se splet. Jeden. Takže já se vydám do nějaký kejvky natěžit uhlí. Zmatený. Au. Jsem au řekl vůbec dřív. Jsem řekl dřív, než jsem vůbec opravdu au. A nějak ty lagy musíme přežít. Ježíš, já to kopu prknama. No vidíte to? No tak. To bude stačit. OK. Dáme si escape pro nahnání v pések. OK. Tak jo.
Hm? Hm? Au. Já musím říct, že to není zrovna příjemný. Tak, to bude tak maximum celou naupeč. No, nevadí. Okay. Písek to chce. Písko. Kolik tady můžu těžit písku, než narazím na vodu? Nevadí, jdeme dál. Jo, tady nic není. Tady to se tak seká. No, nevadí. Takže ten díl to bude zkrácený, já vůbec nemám pojem o čase. Takže uvidíme se u našeho druhého dílu a čau čau.